Tak čau, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy, tahle mapa se jmenuje Coal Map, no. Před chvilkou jsme natočili tu map Arena map, tak či já se pouštím stopky, dneska máme neděli 26. listopadu, teďka jsou 2 hodiny odpoledne, tak stopky běží a chucej se pokud máte za sebou videa Zekiru v pohled. Zekir, co máš za shadery? Máš nějaký? Těžce, čo má. Co jsou? Jsou to zřejmě shader side motion blur. Jo. Tak a tady máme, že mapa je z 21. července, po půl 8. večer. Víš, jaký byl datum tam na ty? Ta paní to zase tak dlouho není, takže mapa, o mapě, spawn, pravidla, tak. Že to je napsané dobře? Jo, pravidla, co chceš přečíst? Tak máte mimo 0, před napisu. To už máme, to už si nastavil. Děkovat můžu za určitě či apu, něčí boky, nepokračet na boky. Dokončit mapu, užit si mapu, skakat, běhat a kýchat, vylhaj, každý ho sbírá, 6 až 4 pohnů. Povolené či kýba koji. OK. Co tu máme o mapě? Tam jsou nějaký koleje. Mapa opět výhradně pro Gora Megazekera, mapa pro dva hráče. Ahoj, to jsem opět já, vaše známá Lucka. A mám tu pro vás tentokrát i 14. mapu. Ano, dal jsem si tu práci a spočítal si, jakož mám každou mapu uloženou u sebe v počítači. Takže toto je již 14. Její název zní Coal Map. Snad se vám bude líbit, není to zase obvyklá mapa. Jak již taky četl pravidla, musíte v průběhu jejího plnění nazbírat každý 64 uhlí. V tom se právě liší od těch předchozích 13. Uhlí je vždy v truhle nebo v dropru na konci každé místnosti. Celkem každého z vás čekají 3 místnosti. Proskákejte skákačku, vemte uhlí a můžete pokračovat do další místnosti. Tohle už jsem někde slyšel. Není tam moc složitý parkour, ale v jedné z nich. Konkrétně ve druhé se možná celkem zapotíte. Pokud se stane, že umřete, v průběhu plnění nějaké místnosti, tak si dropnuté uhlí seberte. Na konci byste zase měli setkat tam a sami to chybí, tam instrukce, co s uhlím dělat. Asi tam jsou instrukce. Hodně štěstí, strávila jsem toho zase přes 2 hodiny. Datum započetí stavby mapy 21. července 2016, 19.48, datum dokončení 1. srpna 2016, 13.20. Byla bych ráda, pokud by Zekir opět natáčel, jako se zde rozdělíte. Tak teď se tady rozdělíte, každého čeká asi 500 bloků. Zekir, Koro. Vemte si vozíky z truhly. Počkej, máš tu správnou? A jo, doleva. Tak na 3, jo? Raz, 2, 3. Jsou řadnice jenom? OK, já si to trošku zastavím. Já tu mám vesnici před sebou. A pojedu skrz vesnici. Řekni, že tam taky něco měl. O, celkem... Co to je? To ti vyscreenuju. Ty krása, co to bylo? Tady bylo prostě normálně na střeše Gravel a Shooter. A kovárnu neměli. Těla máš kovárnu? No zatím ještě bude jen přesto jedin. A... Nemají. Jo? Tak prej se na konci asi setkáme, tak uvidíme. Máme to taky 1000 bloků od sebe, ty jo. Každý na 500 na jednu. Ty jsi tam? Jaký máš souřadnice? Já už taky vidím konec. Hmm. 900 a 110. Já mám 296 a 139.
Sem dej svůj vozík, já mám tu první klej a torčky, které vedou do vesnice, co ty? Já si to mám klej a mám tu nož a 16 uhlí jsem získal. No, tvoje městnost. Klej asi sbírat nemusí, ne, ty kuličky. Asi ne. Nyní prosím jdi do vesnice nalevo a v ní jsou další instrukce, následuj torče. Tak máš jít do vesnice? Já už parkour. OK. A torče vedou překvapivě do kovárny. Do obou kováren. Tady jsou dvě kovárny. Co to je za cedulku? Podívej napravo nahoru na ten dům. Ale zase ten štěrk. Na střeše z kobla. To ti zase skrýval. Co to je? Já jsem pár do obou kováren. Omega. O, pěkný věci. A tady to vlastně něco bude, to mi nesedí. 3 měsíce nehrál na parkour nejde. A jaký složitý tam máš? Prověření. A tady další knížka, hej, já tady mám dvě knížky. Tohle je ta správná. Nyní si pokou na cestě dovede tě k první místnosti. Tady ne, do té druhé. Tak to je dobrý. Počkej, na konci každé místnosti má být kolem. Asi jo, já nevím. První možná se hezka, pokud se náhodou blíží moc. Já jsem popravdě taky neměl. Tady teďka. A už taky mám parkour. Sračně vždy, a to je koj, no. Našel jsi? No, bys, já jsem ještě napil ty postěly, hej. Takže teda jsem se rozmýšlel pozrat na box. Takže musím chodit po postěly. Jo. A mám teďka docela dlouhý parkour. Ne vysoký, ale dlouhá je ta místnost. Já mám vysoký. A jo, to mám, to ty další hnedka. Tam mám vysoký. Já parkour už zase jde. A taky jsou tu spam pointy, nezapomni. Ať nenadáváš. Jsou? No proč by nebyly? Aha. Ty jsi skákal bez spam pointu? Tak to prvá byla krátká. Já se ho tady dám. Můžu jenom psát. Tak na to, že jsem parkour nehrál tyjo a dělal hodně dlouho, tak je to nějako dvě podezřela. No počkej, jasně možná zabíjet nějakou dlouho, ne? No právě, že ne? Jako máš to uhlí, tak... Víš, co tam bylo, když náhodou umřeš, že si pro to uhlí máš dojít? Tak dobře, kdyby jim hore, no tak to uhlí je dole. Vážně? Tyhle, tady to mám jak skočit, to není jak daleko? No tak já mám jasnost prostě vysokou do hora. Když vyskáčím hore, no tak... Tak se vyskákej nahoru, pak se máš game od jedna a skočíš si pro něj dolů a poješ dál. Nic jiného mě nenapadá. Konec první místnosti. Nebo si to givně, to je jedno. To tady se respawní. Možnost se zde vyspat. Ale další. Dalších 16, takže už mám půl staku. Oh my god, parkour nebyl dobrý nápad. Druhá místnost. Ty mám teďka taky docela vysokou místnost. Kávě přemýšlím, co potom dáme jako náhledák, ty vole, když nejsme spolu. Každý si urobíme svůj. OK, jo. No. Ne, parkour ne. Proč ne? To je skvěle, kam do mě přijde. Ne, už jsem to přeskočil. Ale to musím skákat celý od začátku. Ale dostal jsem se teďka celkem daleko na jeden zátah. Takže ty bokny jsou pořádně vidět, ty vole. Jasně, to mi nad hlavou blok prostě. Tak to ti nezávidím. A já už jsem taky umřel. Takže mám 32 uhlí, tak pamatuj si to. Mně se to náhodou respawnilo. Tak už to je, se to asi respawne. Než to vyskáču nahoru. Neznášám ty bloky napravo, to se nedá skákat.
Je to napad, no, já se bavím, že tady taky někdy budu být. Ty vole, já jsem z toho sešel. Já to nechci za toho skákat, jo. Prčit? Tak jsem to zakřikl, když jsem říkal, že mi to jde. Jaký je tady tý série, můžeš být prostý? My si ti dal, jestli si ulevíš. No, no. Ne, prostě ten bod tam je tak božím, že se nedá skočit. Fakt? Ale jestli tě to uklidní, já jsem teďka, já tady mám zase 3 a 1 nahoru, jo? Jestli tě to uklidní. Ne, nejde skočit. Fakt ne? Už tam tady nějaký blok navíc. Nevím, jestli něco uděláš. Prostě... Nice. Zastal parkour mapa, tak si to fakt člověk naskáče sám. No bak, že fakt to se nedá skočit. Buď se sekněme ten blok černý dolů, nebo se sekněme ten černý na tým dělám skočit. Prostě ne. Tak to přeskoč tady ten. Wow. To nejde skočit. Já jsem teďka skočil dvakrát, ale přežil jsem to nějak. Já to, co to zase nedal? Ne, já jsem to už nedal. Co to jsem nedal? Já nevím, kde jsem. Šup, šup. Já se gejme. Zas tu. Joj. Co je to, tam máš víc takovej bloku? O párku už nebudeme hrát. Už ne. Nebavíme to. Jak můžeš říct, že to nebaví? Po těch troch měsících to bylo zlé rozhodnutí. A to bys to chtěl prodlužovat, nebo bys to mě třeba skákal po půl roce? Já skákal jsem to, já jsem rád. Sakra. Really? Co nás? Radši bych si zahrál vodka, ty myslím, tak nějak toto. Vodka se budeš nervovat úplně stejně, měli víc. Nebo... Ty vole. Já urobím to tady jako stavať parkour. No. Tak jsem zvedavý. Ty vlastně můžeš udělat tutoriál, teď mi stavíme parkour mapu, jak tam to můžeš udělat. No, nebo říct. Prostě je to taky bok, to jsem to vždycky dám game mode, protože mě zkušel. A jistal jsem to. Jako oboké nevidím, to je vlastně to mi šejt dělá. Tak co je tím šejt dělá, on ti to moc nepomůže. To je právě to, si dám jiný pokště. Vlastně to je to šejt dělá. Ale jak to vypadá, že za tím nasranej. Nekřičí, ale je hrozně potichu. Je za tím. Když začnem kričet na tom nevím. Mě to dneska nějak demně přijde, já už jedu třetí řadu. Ne, už jsem spadl. Ale vím, mám tam spawn point. Jo, já dám den, jo. Jak jsem robil, ale dobře. No, už takovou boky vidím aspoň. Jestli ta voda nejkreše, ne? Jestli nemá aspoň nejkreše, tak je. Ne, já jsem blbec! Fuck off. Ale štěstí jsem nebyl zase tak daleko. No to je dobré. Jo, jako šedří, ty aspoň to voda. Tak vidíš, tak se takovou můžeš kochat. A ty máš šajka co, teda kreativ? Ne.
nic ti rozbij. Buď hodnej. Stavil jsem s tím 2 hodiny. Ty vole. Jaký můžeš být prostý? Můžem, ale nemůžem. Proč ne? Proč jsem doma. Máš, já myslím, že jsi v lese. Tak. Tak jako. Proč nemůžeš? Zase jako nemusíš spamovat. No to je zase také boky. Takže asi nie, no. Sorry, ale to fakt není skočit. A u celá nevím. Já to skočil, za chvilku nahoře, mě zbývá poslední řada apu a mám druhou místnost za toho. Kolik jsi mal řádkou? Vydrž 1, 2, 3, 4 celkem tady jsou. Skáču třetí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, jenom 8. No. To jsi zekir. Ty furt podíš, jak tý parkour jde. Tak zůstal víc. Ne, ale dosta jsou tak retardované tebe postavené, že... A ten triadok bude v pohodě, to žádné boky na falu nie sú, mám žiadne zákev, celá stina. A teraz to preskočí. Jako já se dneska nemůžu stěžovat, to mám dneska nějaký dobrý den. A mě jsem ještě za chvíli spá u Large Biomes, tak já to mám, že? A nic, jsme ještě dneska smá? Ne, to bylo vlastně včera, to vysvobození prej. Že klasika, že se taky skáče pár kurejach. Padám. Ne, že jsi vždy pomalý. Možná pomalý, ale zvládám to. No to už nesou boky na tvávo a už to jde. No vidíš. Takže další mapy, žádný boky na tvávo a taky bude spokojený. Další mapy, žádný parkour. Iba rovnou cestu a... To je vůl. Možná nějaký ko... Proč mám rovnou cestu? Koleje, ať nemusíš držet žádný klávesy, ne? Rovnou nech se spálním, nech to mapou, že začátek zatočím, tak je konec. Já tak nějaký no, koleje, ať si trošku pláš po světě, koleje jsou v pohodě, ne? Nemusíš nic držet, jenom se kocháš krajinou. Tak já už jedu poslední řádek. To. No. Tak to tam nevím, jestli skočí, takže dáme menší opatření. Tak. Jasně, že jsem spadl. Mně se dneska daroval vodku, mám 3500 za 7,5. No, Minecraft se dneska darit nebude prostě. Ty jsi tam dařil na Large Biomes? Dobrá, ale to je survival park, prostě to je taký skill, skakaní po to máš. Ale to jsem asi já přišel, alebo jsem si já vyčerpal na vodku. A vidíš to. Spawn point, mal jsem si ten spawn point. Tak, on to já nemůžu. To je jenom tvoje blbost. Já jsem to mohl, jsem byl druhý, ten jsem přeskočil, to nevadí. Jak třeba. Kurňa, kde je ten blok, já vůbec nevidím, je tamhle. Já nikdy těch šepek, kde ten klobok je každý jiný. Klobok, že to je dost, to jsme tak to. Já po tom parku zase přiřadím nějaké pestičky. Potom, ty vole, proto tu je také nezaživné. No, se aspoň zabijám tím pádem, to je dobré. Nebo robotě. Ne, já jsem spadl taky, ale taky jsem se už zabil. A já už jedu ta poslední. A už jsem v půlce. Tak uvidím, co tam potom bude dál.
No jestli taky třeba mi další místnost na prd. Ale zase to vyměníme. Má to... Ještě nám tudíž zbývá... Počkat, že to znamená, že už nám zbývá poslední místnost, teda až doskáču tady to. To je dobré. Tak potom budu spektátovat Zekira. To doufám. Aha, já už se prostě nezabijem. Já už vím, co je poslední místnost u mě. Už jsem ji viděl, víš co to je? Ne. Trefit se do vody. Jsem ve vejšce 47, mám se trefit do vody. OK. Good luck. Ale konec druhé místnosti. Co tu máme? Pro odměnu stiskni tlačítko. Je, uhlí. A jestli to bude pivat takhle pojedno, tak se ještě vyspat. Tak. Počkej, já jsem si vlastně říkal gimnout si to uhlí, co? Teď to bylo tři. Každý se měl to uhlí 32? Asi jo. Ježiš, mám už zase, ty to odnovu po každý. Tak, tak já to ještě tak udělám ten server, jo? Tak to tlačítko asi nějak nefunguje. Co? No to by mohlo padat z drop roll, ten asi uhoj, lenže nějak nepadá. Tak nemusíš třeba kouku počkat, asi, taky asi to bylo nějakých 20 vteřin stolečno. Nevím, nepadá to. Tak si to vyber z toho, ne? No na to popadalo, že na bloky, čo jsem nad. Aha. Tak se kejmo, to seber si. Kejmo, jedna. Plus taká ohoj. Tak, server je obnovený. Třetí místnost. No jasně, trefit se do vody, ale to bude v pohodě. Doufám. Radši si tady dám spawn point. Do vody. Taky máš do vody? Mhm. A tím? Já si to uhu, já hodím tam dole už rovno. Já už tam taky dole. Ne, já jsem tam nedoletěl. Ne, já jsem spadl přesně vedle. Aha. A mě se dal na začátek. A dal jsem si spawn point. Asi blbě, nedal jsi zové dveřích? 7, 10, 8, no jsem tu. To jsi nám spawn point, ale důfám, že to... Já mám 48 uhlí, ale to bych zbytek. Kde je zbytek? No, to je bedrock, to nic. Ty mám zbytek uhlí. Mí pod toho postarý není. Já mám 48 uhlí. Je tam jeden, no, dobrý. Stak. Dobrý, já už mám taky stack. Vesnice po točkách. Výborně, dokončil si moji mapu, nyní si dejte P na tyto souřadnice. To je zase daleko. To je 600 bloků zpátky. A, už mám taky stack. Tak pojď. P, Goro, na... Jak je na ta souřadnice? 640 minus a 230, OK. P, Goro, na 147, 4... Ještě prosím, abys nahrál. Jsem tu, jsem u vesnice. A je tu kovárna. Dvě dokonce. Tady nic. Co ty druhý? Taky nic. Takže to bylo v pusku. To 517. To asi bylo plus, že jo? Jo, to bylo plus a jsem byl úplně někde mimo. Co tu máme? Gratuluji vám, dokončili jste moji mapu. Její název je Koluma. Snad se vám líbila. Uhlí, co jste nazbírali, vložte prosím do truhly. Nalevo. Celkem jsem zde položila, jo, 22 276 koulbloků. Tak snad jste si tuto mapu užili. Uhlí naskládajte pouze do prázdných políček. Hodně štěstí a zase někdy u mojí další mapy. Ahoj.
LOL. Aj. Chceš? To jsem našel v té vesnici. Horím. Tak jo, taky tak to ukončíme, máme 25 minut, vidíš, že to šlo. Počkej. Firing. Burning. Kde se potká? Ty se jim opět, co stavím, jo? Teraz si urobím aj tu screen. Co? Screen tam chceš? Tak ja si urobím náhradne. A jo, tak asi že potom udělám ty screen, jo. Uděláme asi spolu, ne? Že bychom každý měli s tím druhým, ale že si potom dáme tu vlastní část jako náhrad, co ty na to? Co to si hosky máme na tváři? Marmí? A? No. OK, to jsme takhle, ten parkour. Jo. Už jsem měl to tak těžký. Až na ty bloky. Počkej, tam by byla ta vesnice. Jsi říkal, že je kovarna, že chci co tam bude. No tak screen dáme sami, nebo spolu? Tak. Tak dáme spolu. No tak jsou potom portní. Já letím zpátky, jsem okovej, takže... Jo, tam seš? Krásně se dokouzal až k tobě. Tak to dáme si takhle screen, ne? Já mám. Když si chceš podívat, tak můžeme se prknout i na to moje. No tak to nebude jistě. Nebude. Pá to jinak. Až se mi tam dáme screen, aby se měl zase já náhleďák. Naše dva postavičky v těch šedrových komunitě tam běhají. Tak já jsem na začátku už. A já ti můžu ukázat tady to. Hej, tady na tom baráku to je. Hej. Tak to je bugnutá cesta. To je, že to vypadá tak divně. Já vím, že to je bugnutá cesta na té druhé vesnici, to bude to samý. A ještě je čas. Koukáš na slunce? Počkej, já počkám na těba. A? Ver tomu, že tam budem rýchlejší. Té. Tak já nespím toho, si to užívam. Tak začnu se trolat. Já vás sprint to akát dvojitý vože zmáčknu. Tak se trolat až ne. No co trolat mám zim? Já na C-čku. Tam mám příkazy. No, takhle jsem to měl. No tak ty jsi to mohl... Aha, ty jsi to mohl 4 riadky, já jsem 8. Ty jsi ti říkal, já jsem si ještě ptal, kolik tam mám, jsem ti říkal 4. Tak pojď, dáme tu screen. Tak čo já vím, nevím, že... Tak já už jsem, takže to. Když tak portí. To je tady dobře vidět, ne? Tak jo, že F2, F1, F2, tak jo, mám ještě tak, taky náhleďák, tak to ukončíme. Mám ještě běhat ten redstone, co jsem pustil. Tak jo, děkuji, to tápne, že ukončíme. Děkuji za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vás zapomeňte ohodnotit. Rádi s vaším nocím přečteme, trvalo na to teda
30 minut mám na stopkách, tak jo. No a zase někdy u další mapy zatím. Ahoj. Čus.